Máš to beru takhle to? Já jsem mám právě takhle, tak já ti to můžu takhle dát, no. A klidně můžeš jít? Já už můžu jít. No jasně. No. Musíme mezi tím nespat, tyjo, počkej, musím zase zpátku ještě. Co to je? Už je to půlka, hele. Půlka. No jo, ty už jsem tam za chvíli nevejdeš, počkej. Musím jít zase dál ještě. Ještě nepadej, ještě nepadej, ještě nepadej. Dobré, no. Slušné, slušné. Hele, a trvalo ti to? Jo, ono se to ještě nahrává, počkej, tak to jiným tlačítkem asi. No, se to nedaří úplně zastavit. Jo, počkej, já ti to zastavím.